Tak ahoj všichni, jsme někde v Bana v Vietnamu a pojedeme někde nahoru nějakou sedačkou asi. Je tady ráno, kolem 9 hodiny a tady najíždí zase hromady lidí, takže potom natočím něco víc. Tady opět zeleň nesklame. Zase tady všichni k tomu kůňkají něco. Jasné. Bana Hills. Jako v pohádce. Tak vidíte všichni úplně nahoře Bana. OK. Tady nás holka pozdraví. Všechny. Čau. Vypadá to pěkně. Vypadá to hodně nadnesený. Blikačky za kačky do útrobí hradu, no, celkem jo. Takové schody by to měly být. A ne tady takové. To vypadá dobře. To bude nafukovací balonek určitě. Jinak schodiště tu dělá Mitsubishi. Tak zatím ahoj z Bana. Pořádná Bana.
musíme jezdit dřív, než je dopadne, budeme staří a odpočívat v křeslech, takže na Bana si jezdí mladý a ne staří. Tak ještě pořád Bana a jdeme někde na ochutnávku německého piva nebo co? Tady ve Vietnamu. Musíme čekat, protože se nám ztratili. Tady mají bufety, že za 380 korun tady jíte 60 minut. Byli jsme tam a fantomózní to bylo. Tady zase serepajtky, tretky, všude pokladný. Dobroš. Takže čekám tady, tak čau. Balat. Tady člověk si musí bacha, protože tady oni všichni se fotí, takže si musí pozor, furt jenom sorry a tak. Tady nás čeká nějaký cirkus. Ale nám to je v 15 metrech. To je dobré. A tady ochutnávačka toho německého chlastu. Tak to je na Bana, je to kostel pro mě. Takže končím s modlitbou a jdu dál. Tady jdeme na ten německý šláger. Tak to je nádhera. To je boží. Opravdu na takové hoře tolik blbostí, to se moc nevidí. Tady pod náma lanovka. Tady se staví něco. Tady se staví něco velkého. V 15 metrech. Ale my jsme přijeli tam tou druhou stranou, my jsme nepřijeli tady tou. Že? Nahoru jsme jeli tam tou sedačkou. My jsme šli touto. Jo, tak my hentou jsme šli. No, to je tak 4 jsou. 4 jsou. Xin voi bạn là Hills. Nếu cần bất kỳ sự hỗ trợ nào, xin vui lòng bộ phận chăm sóc khách hàng của chúng tôi. Tak místo toho je a valíme zase nějakou loď tady. A to dobře tady. Místo toho je. Co tady bude? Sedme si. Chceš 2 židličky? Ne, jednu. Kdyby ještě nechtěl přijet. Budu zpívat. On jdou tam? Tam jdem sem. Jo. To paráda.
Tak teď něco ostřejšího. Tak to už vám stačí, to je ostré moc, tak zatím všichni ahoj.